vracíte všichni k zářavě, ať je nás tu víc. Mazec Cup je tady, je to prostě hit. Mazec, Mazec, hej! Rybáři se sejdou, spruty u vody, a pak večer na parketu, to jsou teprv závody. Zázava nás volá, ryby chodí po břehu. Mazec Cup je tady, zlatý pohár v dohledu. Sobotní ráno, už je to tady zas, míra smrší losování. 65, 60. 79. Do 78 jsme losovali, ne? Asi. Ne. Ne, počkej, ono to je blbě, aha, to vidím. No. Seďte, domluvte se jedno, jestli si budete sedět na klíně, je to sranda mačka. Já jsem dělal trať, listíka 6, 7, jste bohužel z jednoho místa, tak si musíte střídat po 5 minutách na klíně. Naši losování není zač, ouzedníček týká trať. Už se všichni těší, co se zase smrší. No ty vole, kdo to měřil, ty sektory jsou zase menší. Na výsledkový listině, kdo tam pak letos nebude, to zas bude překvapení, ale prepsl nejede, tak možná ho tam najdeme. A tak to je mazec, večer si dáme hezky staré rokové pecky, opečen klobásu a jitrnici a něco studeného ve slenici. To bude večer tanec, Mazec Cup je prostě mazec, to je jasná věc, kdo tam jednou byl, ten se vrací zpět. Mazec, Mazec, Mazec Cup. Podní rubber green, klienka kaktusovou sexy. Sázava nás volá, ryby chodí po břehu. Mazehu, Mazec Cup je tady. Mazec Cup je prostě mazec, to je jasná věc. Kdo tam jednou byl, ten se vrací zpět. Mazec, Mazec, Mazec Cup je tady. Mazec Cup je prostě mazec. To je jasná věc, kdo tam jednou byl, ten se vrací zpět. Mazec Cup. Oh, Mazec Cup. Sobotní ráno, už je to tady zas. Míra zmrší, losování není zač. Ouředníček píchá trať, už se všichni těší, co se zase smrší. No ty vole, kdo to měřil? Ty sektory jsou zase menších. Na výsledkový listině, kdo tam pak letos nebude, to zas bude překvapení, ale prepsl nejede, tak možná ho tam najdeme. Tak to je mazec, mazec, večer si dáme hezky staré rokové pecky, opečen klobásu a jitrnici a něco studeného ve slenici. To bude večer tanec, Mazec Cup je prostě mazec, to je jasná věc, kdo tam jednou byl, ten se vrací zpět. Mazec, Mazec, Mazec Cup je tady. Simply evergreen, klienka kaktusovou ceci i trnici. Přátelé! A jsou tady informace pro zádory Mazecka 1. září. Budou zveřejněny propozice a spuštěna registrace. Tak vydržte dřív, to opravdu nejde! Na závodech bude rockový koncert, tak si připravte hlasivky! Přejeme vám příjemnou zábavu a už teď se na vás těšíme. Takže se uvidíme přímo na Mazec Cupu. A nezapomeňte registrace až od 1. září! Vám zahrál a video připravil, je ty desperado music box a pořád pijem kaktusovou. Tak na závodech, ahoj! Vítám krajané. Jo, může? Jo. Jeden za všechny.
už teď se na vás těšíme, takže se uvidíme v říjnu na Mazec Cupu. A nezapomeňte registrace až od 1. září! Dnes vám zahrál a videoklip připravil, je ty nesperál.